Cibule. Nebo pistole. Cibule. Dobře, cibule. Jedna, dvě, tři, čtyři cibule. Dávejte pozor. Oko je rychle, ale ruka ještě rychlejší. Dvě cibule a jedna cibule. Kdo chce cibuli, dostane cibuli. Kdo chce dvě, dostane dvě. Zkuste to poměnit, to není. Nechcete? Hop, a je tu pistole. A teď pozor. Z pistole je cibule, z cibule je pistole. Dávejte laskavě pozor. Jedna cibule nebo tři cibule, jedna pistole a nebo tři pistole. Pozor na cibuli, pozor na pistoli. Oko na cibuli, oko na pistoli. Pozor. Jedna, dvě, tři, čtyři, čtyři, tři, dvě, jedna. Pistole se točí. Pozor. Říkal jsem pozor na cibuli. Naschledanou.